poklik měkkého šera, tajemné šumění v korunách stromů. Není divu, že člověk rád vstupuje pod zelenou klenbu lesa. I tenhle občánek si přišel vykoupat nervy v lesním klidu. Jistě má lesy rád, jistě. Omyl. Když on a jemu podobní takhle plýtvají papírem, je to jako by zničili jeden strom. A tyhle papírové odpadky znamenají nemenší ztrátu. Myslíte si, že děláte pořádek a zatím jste jen žháři národního majetku? Ano, pleníte naše lesy. Mrháte našimi surovinami. Vidíte, takovéhle následky má vaše nedbalost. Za tuhle spoušť může les děkovat jedině vám. Probuďte se, než bude pozdě. Ještě nejsme takoví páni, abychom mohli vyhazovat své bohatství komínem. Chceme je chránit a proto sbíráme papír. Tenhle výrobek není nikdy bezcenným odpadkem. Sbíráme makulaturu, staré noviny, abychom ušetřili naše lesy, společný majetek nás všech, naši pýchu. Počkat, tohle stojí za přečtení. Jeden vagon starého papíru má hodnotu jednoho sta dospělých stromů ve stáří 40 až 50 let. 15 tun sebraného starého papíru nám ušetří jeden hektar lesa. Za rok 1949 jsme sběrem starého papíru zachránili plných 5000 hektarů našich krásných lesů, což je plocha celého území Velké Prahy. Ano, je tomu tak. Kdo má rád lesy, sbírá starý papír. Nezapomeňte.